Krásné odpoledne. Vítejte u webináře zaměřeného na revize rámcového vzdělávacího programu pro přírodopis. My se revizím v poslední době věnujeme celkem intenzivně a do našich webinářů zveme různé odborníky na specializované předměty i aktuální témata. Dnes bude mít hlavní slovo Kateřina Čiháková, která v Národním pedagogickém institutu České republiky působí jako garantka oboru přírodopis a biologie. Vy toho máte za sebou vícero v oblasti právě přírodovědy, ekologie, udržitelnosti i globálních témat, ale pro teď vás přivítám. Dobrý den a zeptám se, odkud vysíláte. Je to někde z přírody, anebo Centrum Prahy a Centrála Národního pedagogického institutu? Tak dobrý den, já vás všechny zdravím do tady toho krásného už letního odpoledne. A já jsem se tady se k vám připojila i s tady touhletou květinou tady z botanické zahrady na Albertově na Slupy. A jsem tady na Karlově univerzitě, teďka jsem našla tady krátký azyl a budu tady od září taky působit, takže teď jsem tady jenom v té vypůjčené místnosti. Ale jinak působím teda na Říčansku a učím na základní škole ve Světicích. A když zmiňujete Říčansko, tak doplním, že je to konkrétně Muzeum Říčany, které organizuje spoustu zajímavých zážitkových aktivit. Možná se k tomu ve své prezentaci taky dostanete. A naznačila jsem už i další témata, globální témata, významná témata, jako je ekologie, udržitelné chování anebo změna klimatu. Ve své prezentaci se budete zabývat nejen tím, ale samozřejmě také samotným revizím pro ten nový inovovaný rámcový vzdělávací program pro obor anebo předmět přírodopis. Poprosím, abychom nachystali již prezentaci a než to bude, tak se zeptám, Kateřino, bez čeho by dnešní posluchači a posluchačky neměli odcházet? Co je takovým hlavním vyzněním anebo cílem webináře? No, měli by zjistit, že těch závazných částí je méně, než bylo, a že je to, jsou v tom zorientování a vědí, co je čeká, a že je ta změna zvládnutelná, protože na mnoha školách se vlastně tímto způsobem s těmito směry a přístupy už učí. Výborně. Já se těším na náměty právě třeba pro badatelsky orientovanou výuku nebo výuku venku. Ostatně v tom jste velkou propagátorkou a Tak, také novátorkou, jestli to mohu takto říci. Předávám slovo a určitě se uslyšíme ještě na konci prezentace a během diskuze. Díky moc. děkuju. A já jenom tady předesílám, že během 40 minut tady ode mě neuslyšíte spoustu praktických typů, co všechno prozkoumat, protože to ani není cílem tohohle našeho setkání, ale berte to jako nějaký teda úvodní webinář, na které budou navazovat další způsoby podpory. A já tedy už začínám v tom, abych vás seznámila s těmi změnami obecně v rámcovém vzdělávacím programu a konkrétně pro přírodopis. A začínám tím, co jste možná už slyšeli z jiných úst, a to je to, že nově vlastně v tom revidovaném RVP jsou důležité hodnoty. Vlastně vzděláváme vlastně hodnotově všechno, co děláme v těch oborech, tak by mělo být jednoznačně navázáno k hodnotám, které chceme žákům předávat. A to, co je pro přírodopis právě relevantní, tak je to, že bychom chtěli, aby žáci to, co se učí a také to, co ve škole dělají, tak aby směřovalo k tomu, že víme, že máme planetu, která potřebuje změnu toho našeho přístupu, toho hospodaření, a my bychom měli žáky vést k tomu, že je v jejich silách věci okolo sebe zlepšovat. Takže to je ten princip, ta hodnota uzdravená planeta. A když mluvíme o podporujících technologiích, tak já tady dneska jsem měla zádrhele hnedka v tom, jak si tady spustit kameru na Zoomu, tak to, co ta hodnota nám vlastně by měla stělesňovat, je, že my používáme technologie k tomu třeba, abychom se navzájem mohli sdílet dobrou praxi nebo spolu komunikovat, nebo používáme technologie, protože chceme zdokumentovat něco z přírody. Tady tohle je z minulého týdne ze soutěže Zlatý list, kde jsme vlastně u Českého Brodu v lese s dětmi fotili o 106 tady ty krásné roháče. Takže používáme ty technologie, protože že máme nějaký náš cíl, náš velmi lidský cíl, nebo cíl, kterým je obnova nebo ochrana přírody, a nepoužíváme ty technologie samoučelně jenom pro použití technologií.
celou základním zadáním, které jsme měli, bylo, abychom do revidovaného RVP dali do té závazné části méně obsahu, než tam bylo v tom minulém. A potom bych chtěla tady zastavit chvíli o tom, jak je vlastně nově koncipován třídopis, který teď není sdružený do kapitol nebo okruhů podle biologických disciplín, takže tam možná najdete biologii rostlin, biologii živočichů, biologii hub, jako podle těch systematických disciplín, ale je vlastně sdružen okolo takzvaných klíčových konceptů vědy. Přicházíme vlastně s tím, co je používané v mezinárodním prostředí, tady pod tím názvem, který pochází z toho anglosaského světa, Big Ideas of Science, Science Education. A když to teď posunu, tak abych vám je představila, tak je to tady těch 5 konceptů, kdy je vždycky důležité to, že to jsou vlastně dvouslovná pojmenování, nebo bychom je mohli představit i nějakou jednou důležitou větou, s kterou by měli na konci 9. ročníku ti žáci odcházet. Třeba to, že ty struktury, které vidíme v přírodě, ať už na tom obrázku, nebo tady ve skutečnosti, to, co já tady před vámi jsem ukazovala, ty květy, oni mají nějaké tvary, které souvisí s tou jejich funkcí, třeba s tím, aby dokázali přilákat opilovače, aby oni na ně dokázali přistát a roznášet jejich pil. Tohle s tím můžeme navázat na to, že je důležité to, že různé typy rozmnožování, s kterými se můžeme setkat, nebo nějakých životních cyklů, tak mají vliv na to, jak se přenáší dědičná informace na další pokolení. A třeba to, jestli je možné potom pro ty druhy se třeba adaptovat na nové podmínky v novém prostředí. To by souvislo s tím konceptem evoluce a rozmanitost. Ty všechny krásné luční květiny, které teď zrovna kvetou, tak jsou právě tak rozmanité. Je tam ta rozmanitost, protože mají za sebou tu dlouhou koevoluci, třeba s těmi opilovači. O tom přizpůsobení prostředí už jsem mluvila. A teď s druhou stranou vlastně vypadá, že stojí ten koncept dynamické planety, kam bychom mohli zařadit to, co známe z toho původního okruhu v tom nesplatném RVP jako neživá příroda, to znamená, že něco souvisí s půdou, různými geologickými činiteli a minerály a geologickými ději. A my jsme tím názvem už samotným chtěli ukázat to, že ta příroda není, když je neživá, tak vlastně není nehybná, ale že právě různé děje, které tam probíhají, ať už je to třeba zaplavování mokřadních luk, nebo jsou to různé sesuvy, nebo jsou to třeba nějaké tektonické pohyby, takže vlastně vedou k nějaké neustálé změně. Tak doufám, že mě slyšíte, já si možná sednu k tomu ještě blíž a poběžím už dál. Tak to, co bylo jasné už z té koncepce, když jsme začínali psát to revidované RVP, je, že bychom vlastně chtěli ukazovat na aktuální problémy a chtěli bychom, aby v nich ti žáci se zorientovali a ať už se to týká změn klimatu nebo třeba toho, jak přistupujeme k hospodářským zvířatům v zemědělství, tak je to něco, co bychom považovali za důležité už na té základní škole, protože se opravdu stane to, že velká část našich žáků z té základní školy odchází na střední školy, kde už se ani o klimatu, ani o etických souvislostech biologických témat třeba učit už dál nebudou. Takže je důležité tohle na té základní škole nějak adresovat. A pro velkou část těch žáků není budoucností nějaká kariéra nějakého vědce, ale naopak budou prostě stejně jako každý z nás dospělých žít v nějakém místě, kde mají třeba svoji zahradu nebo mají vliv na to, jak se děje v jejich ulici, v krajině, která obklopuje jejich obec. Takže i to by si měli vlastně během té školní docházky nějakým způsobem vyzkoušet. Když to teda posunu, tak možná hned vlastně vás napadne to, že takováhle výuka praktická a venkovní tak vyžaduje velké množství
času nebo nějaké propojení třeba do dalších časových bloků a že to vždycky záleží na tom, jestli jsme schopni se dohodnout s bezpodobně a s vedením školy. Takže já vás teď poprosím, abyste se tady v tom slajdu dostali k této otázce a zkusili odpovědět na to, jak velký podíl si myslíte, podíl vedení českých škol podporuje venkovní výuku. A můžete takhle typovat a já vám rovnou řeknu, že to číslo, které vám za chvilku odtajním, tak pochází z hloubkových rozhovorů s 34 zástupci vedení škol vlastně v obci s rozšířenou působností Říčany, které jsme vedli vlastně krátce po období covidu a možná i s tím bude souviset to, že právě po té covidové karanténě a po návratu těch žáků do škol, tak vlastně většina těch zástupců, ať to byly ředitelé nebo zástupkyně pro druhý stupeň, tak výuku venku podporují a to takže jsou ochotní vlastně přizpůsobit rozvrh tomu, aby se venku dalo učit a jak přijde dopis, tak jiné předměty učitelů, kteří o to mají zájem. A vlastně tady z toho našeho vzorku 34 zástupců vedení škol to bylo 73%. Cílem tohohle webináře je teda vás zorientovat v tom, co najdete v informačním systému, kde byste už mohli teda brouzdat a dívat se na těch 18 očekávaných výsledků učení. A já chtěla jsem vás upozornit na to, že pokud by vám nebylo to jejich znění, ta formulace zcela jasná, tak máte možnost si pročíst to, co je v tom komentáři. To je považuji za hodně důležité, protože tam máte i vymezení toho třeba do jakých podrobností ta pracovní skupina, která RVP revidované tvořila, tak by si už jako nevymyslela, že máme na základní škole jít, takže tam uvidíte, co tam patří a co už ne, co je za tou hranicí. A potom, kdybyste se chtěli zorientovat v tom, jak vlastně dosáhnout toho očekávaného výsledku učení, tak je to tak, že to najdete pod zmáčknutím toho tlačítka další metodická podpora oranžového, které je na té obrazovce vždycky vlevo nahoře a tam zjistíte, co se vlastně očekává od žáků, kteří přicházejí z prvního stupně, to znamená na začátku 6. třídy. Je tam popsaná ta fáze na začátku, a potom je tam fáze na cestě a fáze splněno a pro každou z nich v současné chvíli tam je minimálně jedna ilustrační úloha a během vlastně léta, minimálně do půlky srpna, by tam měly přibýt další ilustrační úlohy, které budou ukazovat i to, jak se v tom našem oboru přírodopisu rozvíjí klíčové kompetence. Tak já si to tady překliknu už dál. To, co je závazné, tak je vždycky se vám v tom informačním systému ukáže takhle jako velkým písmem a má to u sebe i ten číselný kód. A to, co třeba na tomhletom příkladu už vidíte, tak je, že sice ta samotná formulace nám neukládá přesně, jakou metodu použít, jestli to nutně musí být badatelství, nebo jestli to má být nějaká metoda kritického psaní, čtení textu, jestli to má být třeba diskuze, tak není to tam jasně nějakým způsobem přiřazeno, ale už z té samotné formulace, tak vy to vlastně zjistíte, jak to ti autoři zamýšleli. Takže pokud tady máme závazný očekávaný výsledek učení, který zní, že na základě pokusu něco, tak to bez toho pokusu prostě nepůjde. Pokud tam je napsáno, že žák třeba popíše jako systém na základě vlastního zkoumání, tak zase bez vlastního pozorování přírody venku v přírodě, tak tento očekávaný výsledek učení vlastně nelze splnit. Takže to, na co budete nejvíc vlastně se dívat, až budete vymýšlet svoji praktickou výuku ve třídě nebo to, jak bude znít potom vaše školní výsledky učení, tak jsou tady tyhle ty formulace, která mají své číselný kód a jak jsem říkala, tak pokud byste potřebovali nějaké další vodítko, tak je to v té nezávazné části pod oranžovým tlačítkem. Možná, že jste při tom brouzdání tím informačním systémem si pokládali otázku, kde jsou ty kategorie, které třeba byly vám známé a třeba vy sami možná působíte jako třeba koordinátoři environmentální výchovy, anebo jste do svých hodin přírodopisu často nějaká environmentální témata zařazovali. Tak vězte, že teď je to tak, že environmentální výchova zůstává vlastně průřezovým tématem a je jenom
přejmenovaná na udržitelné prostředí. Kdybyste chtěli nějak nahlédnout pod pokličku toho, proč zrovna tohleto sousloví, tak krom toho, že je možná víc blízké našemu tady jazykovému prostředí než to slovo environmentální, kde v půlce dokumentu byste tam našli úplně jiná písmenka, než to slovo to opravdicky má. Tak souvisí to s tím, že většina z nás žije své životy v nějakém zastavěném, urbanizovaném prostředí, prostě v obcích, městech, ulicích, kde opravdu je důležité to prostředí jako takové a souvisí to i třeba s územním plánováním, vlastně s urbanismem, architekturou. Takže je to také širší než to, že bychom se bavili vlastně jenom třeba o třídění odpadu nebo o tom, jak pečovat o zeleň. A potom je tady už dneska několikrát zaznělo slovo badatelství nebo badatelská výuka, tak vlastně v těch kategoriích, které jsou nyní v tom RVP, tak to badatelství je tam trochu schované, je pod klíčovou kompetencí k řešení problémů. A původně jsme měli zájem o to, aby bylo vlastně velmi úzce spjato s těmi přírodovědnými obory, ale vlastně po diskuzích s kolegy, kteří třeba jsou odborníci na výchovu k občanství nebo na dějepis, tak jsme došli k tomu, že badatelská výuka to má ten přístup, že je vlastní samozřejmě i společenskovědním oborům, takže nemá smysl ho vyčleňovat a dávat ho někam blízko do té oblasti přírodovědné, ale zůstává teda součástí té klíčové kompetence k řešení problémů. Tak teď se dostáváme k tomu, co možná je takové bližší už vaší praxi, a to je to vlastně, jak uspořádat to, co učíme, ať už když budeme zaměření na kompetence nebo třeba vložně na nějaké přírodovědné učivo, tak vy možná teď čekáte na to, jestli v novém RVP bude nějaké vodítko toho, čím začít a odkud kam jít. Tady je takový legrační obrázek, který tady nějaký náš tady kolega asi vygeneroval, který trošku jako karikuje to, jestli opravdu je vhodné začínat, tak jak to je třeba v současných učebnicích, složením buňky už v 6. třídě, tak jenom chci říct, že rámcový vzdělávací program je od toho rámcový, že nám vlastně neukládá pořadí, v jakém učit jednotlivé části biologie. A můžeš to, Tomáši, prosím tě, vypnout ten telefon, který furt nehučí, ten můj telefon. A tak já zkusím říct tu větu ještě jednou, takže nám RVP neukládá, jak učit v jakém pořadí, ale v těch, teď ta praxe je taková, že třeba podle učebnic, podle kterých jsme zvyklí učit, ať už je to Fraus nebo nějaké jiné nakladatelství, tak ty vždycky začínají buňkou. Není to tak, že bychom neměli začínat třeba mikroskopováním a buňkou, možná podobně jako kolegové, kteří připravovali modelový předmětový ŠVP, tak máte tu zkušenost, že to je něco, co ty žáky strašně vlastně baví, se nahlédnout do toho mikrosvěta, ale to, co jsem tady už nakousla, my bychom neměli po těch žácích chtít, aby se zorientovali něčem tak abstraktním, jako jsou různé organely nebo jejich tady propojené soustavy váčků a krom toho, aby znali takovéhle obskurní termíny, jako je endoplazmatické retikulum na základní škole, třeba už v 6. třídě, ale ani v 9. třídě. Takže dává smysl postupovat spíš od těch věcí, které jsou pozorovatelné a jsou blízké nějaké zkušenosti žáků a jsou pro ně představitelné. A potom tady mám tu genetiku jako něco, co následovat, až když mají více rozvinuté nějaké abstraktní myšlení. Tak tady jsem si vzala nějaké typické součásti rozhovoru, které já vedu s učiteli, protože, jak jsem říkala, že podporujeme třeba na Říčansku ty školy už teď a v tom, když promýšlejí, jak učit podle nového RVP, tak vlastně mluvíme i s učiteli, kteří mají třeba aprobaci, samozřejmě přijde dopis chemie nebo jenom s chemikáři. A když byste vlastně namítali to, že nemůžete začít třeba učit o roli uhlíku nebo o bílkovinách a sacharidech a v jejich souvislosti s trávením dřív než třeba v 8. 9. třídě, tak je to prostě to, jak si to v té škole nastavíte, tak
tak to prostě bude. A není nikde dáno, že by se měla organická chemie, to znamená, to, co jsem teďka říkala, uhlíkaté sloučeniny, cukry, že by se poprvé s nimi museli žáci seznámit až v 9. třídě a do té doby budeme se tvářit, že žádný cukr neexistuje. A opravdu to teda dává nějakou větší možnost tomu promýšlet to, jestli zvolíme třeba integraci předmětů, ať už to je přijde dopis s chemií, nebo třeba přijde dopis se zeměpisem od 6. třídy, také takové školy už teď jsou, které takhle působí, třeba kolega Jakub Holec takhle učí v Kunraticích. A můžeme vlastně se odpoutat od toho, že teď jsme zvyklí po 10 nebo 20 let učit vždycky ptáky v nějaké třídě, například, nevím, 7. A uvažovat o tom, jestli když chceme ten přílepek začít něčím, co je pro ty žáky blízké jejich zkušenosti dobře pozorovatelné, tak jestli třeba to nějak nepřestrukturovat. A potom je otázka toho, co dělat s tou neživou přírodou, jak jsem říkala, který je teďka pojmenovaný ten okruh dynamická planeta, tak jak učit něco, co je neživé, tak aby to bylo pro ty žáky dynamické a vlastně je to začalo bavit, nebo měli pocit, že se to týká jejich života. Dneska jsem zrovna měla rozhovor tady s kolegyněmi z základní školy ve Stránčicích o tom, jestli vlastně ty žáky baví minerály a jestli je zajímá to, jak fungují třeba také jejich mobilní telefony nebo elektroauta, že to všechno vlastně můžeme vzít jako nějakou motivaci a změnit to, jak jsme zvyklí učit. Není nikde psáno, že bychom nadále museli učit celou 9. třídu jenom geologii. Tak teď jste mě slyšeli mluvit hodně o tom uhlíku a organice, tak teď bych vás tady vyzvala do odpovědí ve slajdu, co vlastně si vaši žáci představí, když se mluví o rostlinách a o výměně plynů při fotosyntéze. Co by si představili jako první? Tak čekám, jestli se ještě ukáže nějaká jiná odpověď, než že vyrábějí kyslík. A když se nad tím jasně zamyslíme, tak je dobré, když budou si schopni představit samozřejmě obojí, ale pokud bychom potřebovali jim přiblížit to, jak funguje koloběh uhlíku v návaznosti třeba na změnu klimatu a na to, jaká opatření můžeme dělat v zemědělství, ve městech, v ulicích se zelení nebo v lesnictví, tak bude důležité, aby žáci vlastně chápali a bylo jim to zjevné, že ty rostliny potřebují uhlík ze vzduchu, aby stavěly svoje těla a že my tady tu jejich schopnost nebo tu jejich přirozenost můžeme dobře využívat. Tak o tom, o čem jsem teď s vámi mluvila, o tom je vlastně, jak promýšlet to plánování, tak přemýšlela teda pracovní skupina, která vytvářela modelový školní vzdělávací program, který jsem nenapsala do toho spisu, že se jednalo o ten předmětový. A vlastně jsme postaveni před otázku, jak ho koncipovat, jestli jít víc systematicky nebo ekologicky, anebo po nějakých velkých důležitých tématech. A nakonec teda to, jak je teď ten modelový předmětový ŠVP napsaný, jak se s ním vy můžete seznámit a taky ho budou pilotovat teď školy, které se do pilotáže přihlásily, tak ten vlastně začíná v 6. ročníku právě od toho, s čím mají ti žáci zkušenost, co je pro ně pozorovatelné, to znamená od okolí školy, ať už to školní zahrada nebo nějaký park, pozorování třeba toho, co se děje v trávě, v kompostu. Je to koncipované i tak, že vy se můžete rovnou převést do nějakého ročního tematického plánu, takže v zimě, kdy je na mnoha školách třeba obvyklé sledovat ptáky na krmítku nebo se i třeba zapojovat do ptačí hodinky kampaně České společnosti ornitologické, tak už v té 6. třídě se tam ten modelový ŠVP soustředí na ptáky. A není to tak, že bychom nutně museli u všech těch skupin ryby, obojí, žlonice, plasy, ptáci dopodrobna rozebírat všechny soustavy, ale bereme to tak, že na každé té skupině si ukazujeme nějaké obecnosti a třeba i speciální věci, když mluvíme třeba o ptácích, samozřejmě tam to trávení je jiné než třeba u lidí, ale proč vlastně už v 6. třídě se začít bavit o trávící a rozmnožovací soustavě organismů, které jsou nám mnohem podobné tím třeba, že nějakým způsobem působí na opačné pohlaví, v tom případě rozmnožování,
těmi pohlavními znaky nebo díky tomu, jak se stravují, tak získávají energii, kterou potřebují třeba k tomu, aby udrželi se v teple a aktivní, což je u těch ptáků relevantní v zimě. Tak proč tady máme rovnou ta témata těch tělních soustav, tak je protože je nutné vždycky to promýšlet, jak navazujeme na jiné obory, tady v tom případě na výchovu ke zdraví, která je v tom ŠVP koncipovaná jako, že má v každém ročníku 1 hodinu a zabývá se těmi změnami, které provází ty žáky už od 6. třídy v pubertě, zabývá se správným jídelníčkem a naopak také poruchami příjmu potravy, takže je potřeba tady proto jim dodat ten biologický základ. A nebudu tady komentovat všechno, co tu je, ale jak jsem říkala, ten princip od těch konkrétních věcí k něčemu, co je velmi abstraktní, vidíme, že do té 9. třídy jsou zařazené principy evoluce, DNA nebo právě ty etické diskuze a samozřejmě práce s informačními zdroji, které jsou relevantní hlavně třeba při otázkách řešení změn klimatu. Jaké teda metody a strategie výuky můžeme používat? Já jsem říkala, že v tom samotném informačním systému najdete to badatelství schované v kompetenci k kritickému řešení problému a tam byste našli vlastně i popsané velmi dopodrobna, jak můžete k tomu badatelství přistupovat a jaké projevy žáka jsou tam vlastně očekávané. A jak jsem už o tom mluvila, tak právě pro tu 8., 9. třídu, když žáci chtějí vyslovovat svoje názory a chtějí diskutovat, tak je dobré zařazovat právě jako tu metodu výuky vedení diskuzí. A k tomu je také vhodné, vlastně, abychom my sami učitelé přírodopisu se v tom aktivně dále vzdělávali, protože možná, když jsme my chodili na univerzitu, do školy, tak jsme se třeba v seminářích necvičili v tom, jak facilitovat diskuzi nebo jak natvičovat žáky aktivní naslouchání. Ale možná máme v své sborovně kolegy, kteří jsou v tomhle daleko zběhlejší. A k tomu se teď dostáváme rovnou ke slajdu, kde bych teď vlastně ráda, abyste se zamysleli nad tím, které ty očekávané výsledky učení jsou to pro vás takové, že se těšíte, až je budete s žáky naplňovat a čeho se obáváte a jakou právě pomocnou podporu byste potřebovali, uvítali, nebo si vlastně umíte si ji sami opatřit. Takže teď je čas na slajdo a já budu čekat, jestli se nám tady potom ukážou už první odpovědi. A rovnou takhle budu nějak potichoučku komentovat v tom, že když jsem podobnou otázku položila budoucím lektorům revidovaného RVP, kteří budou působit vlastně v jednotlivých krajích, tak bylo vlastně zajímavé, že část těch učitelů, kteří chtějí být těmi lektory, tak se těšila třeba právě na genetiku nebo na evoluci a část z ní měla obavy. Takže jsme došli k tomu, že vlastně něco, co je pro část učitelů jejich parketa a jsou třeba si v tom velmi jistí, jak to učit na základní škole, tak pro někoho je špatně představitelné, jak to přístupnou formou předávat žákům, kteří právě nemusí mít ještě zdaleka rozvinuté abstraktní myšlení. Takže jsme došli k tomu, že třeba zrovna na genetiku a na evoluci bude potřeba dělat specializované, ať už webináře nebo nějaké konkrétní aktivity, které se budou moct vyzkoušet učitelé přímo při prezenčních setkáních. Tak, teďka nevím, já s tím asi nemůžu posouvat, protože to s takovou kontrolu nad tím slajdem nemám, ale to, co tady vidím, že se teda opakuje, že se těšíme na badatelství, na genetiku, tady čtu organismy a prostředí a péče o okolí, to je vlastně, to patří do stejného okruhu. Můžeme posunout dál. Tělní soustavy a člověk také patří vlastně do stejného okruhu. A tady někdo nám sdílí s námi, že má úspěch učit badatelsky o mokřadech. Bezva. A jenom bych se chtěla k tomu vrátit a možná to bude ještě v těch otázkách, když vy jste se ptali vlastně, kde je ta biologie člověka, kde je lidské tělo,
tak vlastně ve všech těch okruzích, které se týkají ať už rozmnožování nebo stavby těla, tak vždycky je tam řečeno, že se počítá s tím, že tohle učíme na různých organismech, včetně člověka a je pravděpodobné, že protože to je pro vás i pro, jako učitele i pro žáky nejbližší, tak tím prvním příkladem, na kterém to budeme dopodrobna probírat, bude právě lidské tělo. Ale je důležité ještě zmínit, že ty aplikované věci, jako je první pomoc nebo jídelníček nebo sexuální výchova, tak už to tak bylo i v minulosti, ale teď jsou vlastně zřazené do té výchovy ke zdraví. Tak můžeme jít dál na to, čeho se vlastně obáváme tady v té skupině, co jsme se tady dneska setkali. Poprosím technickou podporu o další odpověď. Tak jak jsem mluvila o tom, že část učitelů jsou si velmi jistí v té genetice a část se jí třeba obává, tak se nám to taky dneska ukázalo. Přesně dělečnost a evoluce, můžeme ještě posunout dál. A jo, a tady ta obava z té geologie, to se taky opakuje. Možná už dnes, kdybychom se zeptali, jako co je u těch učitelů oblíbené a neoblíbené, takže zase budeme potřebovat větší podporu u tohoto okruhu dynamická planeta. A teď bych se ještě zastavila u toho, co bylo úplně na začátku, že obávám se toho, že nebudu mít dost hodin, nebudu mít hodiny. Tak to jsem tady ještě vlastně nějak nezdůraznila, že v těch modelových školních vzdělávacích programech je, tak jak jsou teď na stránkách, webových stránkách NPI zveřejněné, tak tam je časová dotace pro přírodopis navržena na 5 hodin v tom standardním a na 6 hodin v té alternativní časové dotaci. A je potřeba zdůraznit, že vy jako učitelé ve školách a školy, když tvoří své ŠVP, tak nemají žádné takovéhle omezení. Pokud jste teď zvyklí učit 8 hodin, to znamená 2 hodiny týdně, 6., 7., 8. i 9. třídě a vyhovuje vám to tak a vyhovuje to i vašim kolegům a vedení školy, tak není důvod, proč by to tak nemělo zůstat. A naopak teda tam, kde budete chtít mít méně těch hodin, kde by byli přítomni všichni žáci, ale budete chtít mít víc hodin, které budou pro žáky volitelné, budou se disponibilní dotace, ať už se budou jmenovat jakkoliv jako volitelný předmět badatelství nebo péče o školní zahradu nebo mikroskopovací praktika nebo příroda a technika, tak tam vlastně budete mít možnost pracovat se skupinami žáků, kteří jsou motivovaní a vybrali si ten přírodovědný směr a budete to prostě pořád vy. A ta škola si nenajme jiné učitele na to, aby učili volitelné předměty z disponibilní dotace. Takže by se nemělo stát to, že by najednou učitelé, ať už přírodopisu nebo fyziky nebo jiného oboru, by přišli o nějaké hodiny, které mají v úvazku, ale bude to teď vlastně taková velká věc prodiskutovat s kolegy a s vedením, jak chcete využít tu disponibilní dotaci. Jestli se přiřadíte ke standardním předmětům, jako to bylo dělané na většině škol doteď, anebo dáte žákům tu možnost volby. Tak, můžeme posunout ještě na to, co by nám mohlo pomoci. Tak o časové dotaci jsem teď trochu mluvila. Tak, zpracované badatelské lekce, jak jsem mluvila o těch ilustračních úlohách, které budou přímo navázané nebo jsou už navázané v tom informačním systému prohlédnout RVP.cz, tak ty jsou tam zveřejněné prostě bez přihlášení, bez registrace. Samozřejmě existují jiné platformy, webové stránky, kde jsou badatelské lekce také zpracované a jenom se tam třeba musíte přihlásit. A mluvila jsem o konkrétních webinářích, školeních zaměřených na genetiku, evoluci. Dneska jsme se zase ukázali, že bude potřeba i na tu geologii. Jinak můj kolega z NPI, který má na starosti celou tu vzdělávací oblast člověk a příroda, je vlastně didaktik geologie. Takže třeba tady vidím ty sestavy pomůcek, tak to je něco, čemu on se teď intenzivně věnuje a vlastně připravuje kromě určovacích klíčů, takových těch jednoduchých obrázkových pro půdu, minerály a horniny, tak také připravuje možnost pro školy si objednat k nim sestavy pomůcek. A když tady vidíte to, když to posune ještě technická podpora o kousek níž, tak tady vidíme, že je důležité pro vás i sdílení zkušeností.
tak bych vás tady chtěla jenom při namotivovat, že je možné se připojit k metodickým územním kabinetům, které by měly začít fungovat zase s novou energií. Teď, když už máme samozřejmě schválené RVP, už máme od prosince, ale máme teď už i příklady těch úloh, takže můžou je vlastně vyzkoušet a sdílet zkušenosti s tím, jak se jim to dařilo a je potřeba ještě vypilovat a změnit. Tak, děkuju. Ještě tady rovnou odpovídám na otázku, která je teď v chatu. Lze využít disponibilní hodiny k podpoře povinných předmětů? Ano, je možné, že pokud budete mít, teď si vymyslím, 6 hodin na druhém stupni pro přírodopis, pro tu 6. až 9. třídu, tak je možné přidat další třeba 2 hodiny, jak jsem o tom mluvila, a mít 8 hodin. Ale na ty otázky budeme odpovídat až na konci, tak já teď chci dojet tu prezentaci. To, co jste tam říkali, že by vám pomohlo, tak vlastně se to asi kryje s tím, co tady mám na tom slajdu, co tak obvykle učitelé uvádí, nebo co se tak jako výzkumy říkají, že je důležité v tom profesním rozvoji. A jak jsem říkala, tak by měly začít fungovat znovu třeba od září zase ty metodické územní kabinety jako opravdová učící komunita, kde si vlastně všichni vyzkouší třeba nějakou lekci, ať už tu, která je zveřejněná na tom prohlédnout RVP.cz nebo kterou se mi vymyslí a budou vlastně pracovat nad těmi výstupy žáků a sdílet to, jak se jim to dařilo těm žákům vlastně předat. O workshopech jsem taky mluvila s tím, že ty budou organizované hlavně těmi krajskými pracovišti NPI. A o čem tady jsem to já nakousla, ale vy jste to tam možná nezmiňovali v tom slajdu, tak je vlastně sdílení přímo s kolegy ve škole, které tam máte. Teď já možná to opakuju ten příklad, který jsem už říkala. A když je pro vás nové třeba to, jak facilitovat diskuze nad etickými otázkami, tak se může stát, že zjistíte při tom, když se o tom povídáte ve sborovně, že učitelé, kteří jsou na vaší škole a učí třeba výchovu k občanství, tak s tím mají bohatou zkušenost a vy můžete třeba se jít podívat na to, jak se takováhle dovednost teda projevuje v praxi v jejich hodině, nebo jak oni ji pěstují třeba u svých žáků. A samozřejmě to sdílení, protože bude to vlastně pro všechny, bude RVP nové, ale současně má pro všechny stejné třeba ty hodnoty nebo ta průřezová témata. Takže zrovna třeba u používání digitálních technologií, tak můžete určitě využít toho, že na naší škole určitě existuje někdo s touhletou expertízou, nebo když se bavíme o těch průřezových témat třeba o tom globálním vzdělávání a o sociálních dopadech, tak zase je tam určitě, jsou tam kolegové, kteří v tomhle tam vám mohou být oporou a třeba vás nastěnovat na nějaké nové informační zdroje, jako jsou různá krátká videa influencerů nebo greenfluencerů, jako je to Bejst, Rozária Haškovcová, je třeba zrovna video, které mi doporučila moje kolegyně, která učí český jazyk, což bych vlastně vůbec neočekávala. Takže to vzájemné sdílení ve škole určitě nepodceňujte a bude vám i nadále velkou oporou. A to, že se na českých školách málo sdílí, tak je faktem. A teď bych si chtěla tady udělat takovýhle zase malý průzkum mezi těmi, co se dneska tady sešli. Kdo zažil, můžete odpovídat ve slajdu, sdílení příprav. Kdo zažil to, že se díval se svojí kolegou na výstupy žáků a ty na základě nich třeba plánoval další výuku nebo změnu v těch přípravách na hodiny. A kdo z vás zažil to, že chodí na náslechy, ať už ve vaší škole nebo na jiné škole a společně s tím, kdo tu hodinu vedl, tak tu hodinu reflektuje. Tak my tady teďka vidíme procenta z vás, kteří tady tu možnost zvolili. A i to, že tady jste dneska na tomhletom webináři jako aktivní učitelé, tak vlastně ukazuje to, že máte s tím třeba bohatší zkušenost, než by byl nějaký průměrný vzorek, protože právě třeba ty vzájemné náslechy, tak když se díváme do zpráv třeba České školní inspekce,
tak s nimi mají zkušenost třeba méně než 20% učitelů na školách. Takže je skvělé, že u vás tohleto sdílení děje a vás to musím dál podpořit. Jak jsem říkala, tak fungují tedy metodické kabinety v každém území a na těch krajských pracovištích bude vlastně vznikat ta nabídka těch třeba prezenčních seminářů a ty zdroje, o kterých jsem já mluvila, jako jsou badatelé.cz, kde najdete ty hotové zpracované lekce, tak ty vám jsou pravděpodobně známé. Já jsem mluvila i o ilustracích, které teď budou zveřejňované přes léto z druhé vlně na tom prohlédnout rvp.cz. O čem jsem ještě nemluvila, je, že hotové zpracované lekce právě ke změně klimatu můžete najít na učím o klimatu.cz. Tak je to asi všechno, co jsem vám chtěla tedy říkat. Tak chtěla byste ještě teď na závěr něco zmínit, co se týká diskuze? Já určitě na vás ještě budu mít dotaz, ale jestli vás nenapadá, Kateřino, teď ještě něco, co by mělo zaznít i v návaznosti na ty dotazy, nebo třeba timing budoucích aktivit. A tak možná, že bych dala takovou nevyžádanou radu, jak k Hmm. tomu přistupovat ve vašich jako školních týmech. Že dneska jste se třeba tady přihlásili, protože vás zajímá, co je nového v přírodopisu, tak je fajn, když si projdete ten informační systém, zorientujete se v něm a začnete už vlastně teď diskutovat s vašimi kolegyněmi, ať už učí ten stejný předmět nebo třeba nějaký, který s tím úzce souvisí, jako je chemie nebo zeměpis, geografie a promýšlet si třeba tu organizační formu, která by vám vyhovovala. Jestli byste vlastně, když si představíte sami sebe za 5-7 let, pokud ještě budete chtít působit ve školství, tak jak byste mohli být vy sami spokojení. Jestli vám bude třeba vyhovovat to, že budete učit v nějakých větších blocích s těmi kolegyněmi, nebo jestli budete chtít mít třeba i nadále 45-minutové hodiny rozsekané během toho týdne, a nebo jestli je pro vás nějaká varianta, která by vás lákala, že budete mít během toho školního roku třeba vyčleněné nějaké týdny, kdy se učí vlastně podle jiného rozvrhu a možná je to právě jiný typ výuky, ať už je venkovní nebo je zaměřená na nějaké řešení nějakých udržitelných opatření v okolí vaší školy a integruje třeba víc těch předmětů, tak jak je to prostě v běžném životě. No, taky se neučíme a neřešíme věci v 45 minutovkách. Perfektní a možná ještě trošku jinými slovy zazní něco obdobného, ale vy jste zmiňovala, že v průběhu webináře, že na těch revizích pracovali lidé, odborníci z didaktiky, metodiky, ale i pedagogické praxe. Ty revize by měly být co možná nejsnáz nebo nějak organicky zapojené do výuky a do toho nového režimu. Jaké je hlavní poslání toho všeho, nebo co je pro vás opravdu nejvýznamnější? Tak pro mě osobně, proč jsem vůbec se do toho pouštěla a potom koordinovala ten tým, tak bylo důležité, aby jsme nevychovávali z žáků vědce biologii na základní škole, kteří dokonale vědí, co je endoplazmatické retikulum, ale abychom vychovávali odpovědné občany, kteří vědí, jaké dopady má jejich chování, už to je, jakou si vezmou svačinu nebo jak se dopraví do školy, a aby věděli, co oni sami můžou dělat pro zlepšení toho místa, kde žijí. To je perfektní. Já teď tady po očku sleduju syna, který se matlá v hlíně, kamenech, do toho ještě tam je troška vody. Věřím, že to je základ dobrý pro budoucí gramotnost v oblasti přírodovědy. A přála bych nám všem, aby děti pohybující se v přírodě se nestaly ohroženým druhem. Aby těch pobytů v přírodě a úspěšná implementace revizí rámcového vzdělávacího programu bylo co možná nejvíce a aby se vám dobře učilo. Já pevně věřím, že s Kateřinou Čihákovou ani s vámi se nevidíme naposled a budu se těšit třeba v novém školním roce. Toto období přímo nabádá k výuce venku různým aktivitám, tak si jej užijte a Kateřino, moc vám děkuji za váš čas a mějte se hezky a krásné prázdniny do budoucna, tedy samozřejmě po školním finále a finále také v muzeu. Děkuji všem, kdo se připojili a držím vám palce, ať vás učení přírodopisu baví. Děkujeme.